Kapitola 9, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Výborně, jdeme číst první slovní úlohu. Pepa Janů má 9 korun a kupuje si brýle lyžařské. Tak nejdřív ta otázka. Pepa má 9 korun. Kolik asi Pepovi zbylo po nákupu těch brýlí? Tak jdeme na to. Znázornění má 9 korun. Znázorníme 9 prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Matýskův obchod, brýle, tady je cenovka 2 koruny. Bez jedné, bez dvou. Takže jsme škrtali, dávali jsme peníze paní prodavačce, budeme odčítat. Tak, jak bude vypadat příklad? 9 korun. Pepa měl. Minus 2 za brýle. Rovná se 7. Tak, odpovím na tu otázku. Pepovi zbylo 7 korun a podíváme se do jeho peněženek. 3, 6, 9, tady je 9 korun, tady je 6 a 3 drobné, také 9 korun, 5 a 2, 7, také 9 korun. Takže ve všech peněženkách je 9 korun a všude zaplatíme ty 2 koruny. Tak tady to je jednoduché, 2 1 koruny, ano, zbylo 7. V druhé peněžence už mám dvě možnosti. Tak, mohu zaplatit 2 1 koruny a nebo 1 2 korunou. Tak já to udělám ještě 2 1 korunami a v poslední to udělám tou 1 2 korunou. Tak, bezva. Přečetli jsme, spočítali, zapsali, otázka, odpověď. Tak, druhá slovní úloha o mamince je jenom pro vás.